Zastávka Hlavní nádraží. Karlovo náměstí. Nasledující zastávka. Next stop. Obchodní. Obchodní. Nasledující zastávka. Next stop. Náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození. Nasledující zastávka. Next stop. Bělovarská. Thank you.
Bělovarská. Nasledující zastávka. Next stop. Brigádnická. Brigádnická. Nasledující zastávka. Next stop. Muzeum. Karoliny Světlé. Nasledující zastávka. Next stop. Kolárova. Kolárova. Nasledující zastávka. Next stop. Zborovská. Zastávka. Zborovská. Nasledující zastávka. Next stop. Střední škola technická a dopravní.
Střední škola technická a dopravní. Nasledující zastávka. Nexta. Nemocnice v Řesiny. Nemocnice v Řesiny. Konečná zastávka. Vystupte, prosím. This is the terminus stop. All passengers are kindly requested to leave the vehicle.